Obsahem injekčního produktu Peptis je hydrolyzovaný kolagen, tedy peptidy s molekulovou hmotností nižší než 3 kilodaltony. V samotném obsahu injekce se nachází až 15 druhů peptidů. V České republice a na Slovensku výrobce distribuuje pouze produkt Peptis, ale v jiných zemích, hlavně ve třetích zemích mimo Evropskou unii, se produkt může označovat také jako Artris nebo Kompozitron. Jedná se o stejný a totožný výrobek či produkt. Výrobce nabízí až 5 druhů balení produktu, jak vidíte v záběru. Samotné produkty se dělí podle obsahu peptidů na 1 ml obsahu injekce. To znamená, že v balení označeném 52 se nachází 10 mg peptidů. V balení 51 se nachází pouze 5 mg peptidů. Při vyjmutí injekce z krabičky je obsahem samotná injekce, zabalená do sterilního hliníkovo-plastového obalu, spolu s návodem k použití. Ve smyslu nové legislativy již samotný návod není nutný, pokud jej výrobce či distributor má umístěný na webové platformě produktu nebo na webové stránce. Po roztržení obalu vyjmeme samotnou injekční stříkačku. Obsah injekční stříkačky je 100% sterilní. Toho je dosahováno tím, že ve výrobním procesu je injekční stříkačka sterilizována procesem gamma záření. Tím je zaručena úplná bezpečnost a jsou vyloučena jakákoliv pochybení či selhání. Uvedený proces nemá vliv na samotný obsah peptidů. Ty jsou chráněny tím, že jsou umístěny v roztoku magnézium askorbylfosfátu, stabilní formě vitamínu C. Tím je zaručena také jejich stabilita. Po otevření injekční stříkačky již pouze nasadíme injekční jehlu podle doporučení výrobce a produkt aplikujeme. Po samotné aplikaci výrobce doporučuje lokalizované místo po dobu 15 minut chladit pro zlepšení efektu a také komfortu pacienta.